Lidičky, vítejte v dalším videu. Jsem to já, Příšerka. Já mám zase hlad jako vždy. Doma není nic k jídlu. Nikdo nejde nakupovat. Jenom já to musím dělat. Tak já jdu. Jo, jdu. To vypadá chutně. Mňam, hamburger, nachos, to vypadá skvěle. To sní všechno sám. Mňam, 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 mňam. A ten hamburger nevypadá moc dobře. Divně. Ale to je asi jenom tou omáčkou. Jo, jo, to bude tou omáčkou. To bude super. Dobrý den, už jste tady zase, tak co si přejete? Tyhle ty dobrůdky. Víte ale, že to nejsou dobrůdky, to jsou groceries. To je jenom naplánováno pro děti na hraní. Pokud myslíte, tak to jsou prostě zkažené potraviny. Ty jsou opravdu jenom k hraní. Kolik stojí? Asi 50 korun za kousek. Dobře, peníze mám, já si to vezmu. Dobře, jak myslíte? Mňam, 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 mňam. Naschledanou. Tak já doufám, že ten zákazník to opravdu nebude jíst. Tyhle ty groceries, teď je to úplně odporné. Nevím, nikdy bych nejedla zkažené potraviny. No dobrou chuť. Mňam, mňam. Nevím, kde mám začít. Ale voní to divně. Asi divná omáčka. Jo, začnu. Mňam, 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 mňam. Čokoládový koláč. Co to je? To je odporné. Fuj. Zkusím ten hamburger. Ten je taky odporný. Fuj. To se nedá jíst. A myslím, že to i ta prodavačka říkala. Fuj. Fuj, ani jsem to neskoušel. To je hnus. Fuj, to nebudu jíst. Žádná omáčka. A voní divně. Fuj. Lidi, to se nesmí jíst. Ani já ne, opravdu. Lidi, nejeste to. Ahoj.